Dar tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tady je ode mě z domu, z pracovny, skladiště. Trochu jsem změnil záběr, aby za mnou nebyl úplně bordel. Jo, možná to slyšet. Tak, jak vidíte v titulku, je to Let's Play dneska. Zase po další době není to StarCraft. Je to vlastně legendární kultovní hra, kterou jsem hrál, když mi bylo kolik 12, 13, poprvé Another World. Tohle je vlastně vydání po 20 letech, co vydali před 2 rokama, myslím. Chtěl jsem si to zahrát, už po další době říkal jsem si, že by bylo dobré to nahrát a tak. Než tomu přijdu, tak ještě mám takový malý úvod, tak jdem na to. Chci totiž nejdřív přivítat nový lidi, co tady mám. Teďka přišlo, nevím kolik, asi 10 dalších sledovačů, odběratelů, takže jestli na to koukáte, jak vás tady vítám, nevím, jestli jste přišli kvůli kovimu, kvůli AFD nebo kvůli filmům. Každopádně, jak je vidět, tak já na tom kanále řeším víc věcí, víc témat, ta politika tam je dost, ale třeba teďka dělám i ten let's play. Takže si tady třeba něco najdete, točím videa docela často, takže když by vám něco nesedlo, tak to stačí přeskočit a počkat si na něco lepšího. Tak jo, to je k tomu úvodu a teď přejdeme do té hry. Pokud sledujete můj Facebook, tak víte, že už to natáčím po druhý, poprvé jsem udělal tam takovou botu v nastavení. A nahrál jsem to na blbý rozlišení té hry a ona, jak je to remasterovaná verze, tak má lepší rozlišení a to hrál na to hnusný, takže proto to dělám hlavně znovu, jinak to nebylo zase tak špatný. Ale i jsem tam málo mluvil a byl taky utahaný, protože jsem to točil ve 2 ráno. Tak já to točím normálně předtím. Tak jo, dám sluchadla. Tak a přejdeme do té hry rovnou. Tak jo, jdeme na to do té hry, dáme nastavení. Tady jenom věřím, včera jsem tady měl právě nastavený nízký rozlišení, což samozřejmě tenhle remasterovaná verze umí vyšší rozlišení. Obtížnost si dávám hard, v původní hra tam neměla obtížnost nastavení žádný, ale tohle už má, tím, že ta hard obtížnost je těžší než ta původní hra, vzhledem k tomu, že jsem ji dohrál, což není úplně něco tak jednoduchý, tak si dávám těžší obtížnost, protože jsem takový ta hardcore gamer samozřejmě. Takže všechno je nastavený. Takže jdeme na to. Zkusím vám u toho, o té hře, jo, já už tady mám checkpointy, tak to vám nebudu prozrazovat, a jdem od začátku pěkně. O té hře vám u toho něco i řeknu a tak, a snad to bude trochu akční než předtím. Tohle je vlastně intro k té hře. Ta grafika už je trochu remasterovaná, jakoby jsou tam takový detaily, jo, je vidět, že tam jsou nějaký hodně pixelovatý věci, což původně vůbec nebylo, to hlavně budu ukazovat tu starší grafiku, ono to je na tom vidět, jo, ten old school. Jo, ale ve svých hře, to je z 91. hra. Byla fakt legenda, jakoby kultovní, byly tam věci, které prostě předznamenaly spoustu dalších her do budoucna. Třeba tam je tohle intro, nebo jsou různý scény přímo v té hře. A to prostě do té doby nebylo. Jo. Ta animace je hodně, nebo grafika je jako minimalistická, což se mně líbí. Jo, nejenom ve hře, v hudbě a tak. A je takováhle vektorová, s tím právě ten týpek experimentoval. A dařilo se mu vlastně vytvořit ten engine tak, aby to běželo na těch prastarých strojích, že jo, původně to bylo na Atari, na Amize a tak. Dělal to jeden týpek, nějaký Eric Chani se jmenuje, nebo nějak tak. Dělal to sám před 2 roky. Já mám tady kecám do toho příběhu, že jo. Ale ono to má takový pomalý rozjezd. To je nějaký vědec, který zkouší na urychlovači něco. Lester se jmenuje. A on to dělal sám a mimo jiné, kromě toho, že tam teda experimentoval s touhletou vektorovou polygonovou grafikou, tak třeba on neměl připravený příběh vůbec. Ne, on si připravil jakoby spíš ten engine a měl představu o tom, jak chce tu hru stavět, jako nějaký rytmus a rychlost a tak. Ale vůbec nevěděl, co v tom příběhu bude, takže vlastně nejdřív udělal tohle intro, tam si testoval nad tím jakoby rozsah té své technologie, jak to moc bude a nebude fungovat mu. A pak dělal ty další segmenty hry, co pak zmíním, jo. Takže vlastně vůbec od začátku nevěděl, jak ta hra skončí a tím, jak to dělá dlouho, tak to i trošku reflektovalo nějaké jeho životní rozpoložení v té době. A teď se nenechme rušit asi. Teď je ta hlavní zápletka, jo. A tohle fakt je z 21. Já nevím, co v té době byly za hry. Prince of Persia už byl, možná jo. Ale prostě, že by měl někdo takovýhle filmový ambice, to vůbec. A teď ta grafika je právě dost líp, jo, předtím to bylo 320 na 200. Ta remasterovaná verze je právě moc pěkně, líbí se mi to, no.
Nevím, jestli jde během hry přepnout to rozlišení, asi ne. Jestli chcete vidět, jak to vypadalo dřív, tak si to najděte někde na Google. Hele, já už hrám. Teď se bylo tady, musím vyplovat nahoru. Ale tam jdu po mě nějaký chapadla. Rychle trhat. Jako tam strašně rychle se v té hře umírat, ale nebudu vám ukazovat, jak vybírám z těch chapadel. Všimněte si tam toho lva, jak byl nahoře. A na obloze už je vidět, že jsem na nějaký jiný planetě. Ale pokud tu hru znáte, tak samozřejmě vám to nemusím jako moc vysvětlovat, jo. Ale říkám, je vlastně tím teleportem skončil na nějaký jiný planetě. A pozor, jsem se tady přesednul a už mě mám chytlo. Jo, je to pěkně takhle vlastně ručně malovaný. Ty postavy a ty jsou ta vektorová grafika, on zkoušel takhle dělat i to pozadí, ale nakonec skončil u klasický bitmap. Já když jsem to hrál poprvé 12 tu hru, tak jsem vůbec nevěděl, jak tohle úplně první level a já jsem ho nedokázal dohrát, vůbec jsem nevěděl, jak to dohrát, třeba co jsem dělal základní chybu, že jsem tady vždycky skočil na to lano. Tak. Jsem si říkal, jo, tak to tady je, tak tam skočím a tím si zamezím pak dál pokračování v té hře. Já zkusím, jestli mě chytne to chapadlo, co to udělá. Já jsem se chtěl nechat dobý, protože na tu liánu se nesmí právě skákat. Ale to se dozvíme za chvilku. Tak. Tak jo, jdem doprava. Jo, tady jsou tyhle ty červíci. Jo, tohle jsou přesně ty cutscény, které tam jsou, jo. I blbá smrt má prostě takhle v nějaké animaci. Jo, ale tohle je horší než Dark Souls, jo. Nemyslete si. Když budu umírat moc, tak to možná střihnu. Ale zatím toto. Teda jsem se trošku rozehrál, tak to dám. Oni se dá jakoby rozkopat. Takhle. Ale to nedává smysl, že takhle. Oni se znova narodí, takže to je jedno. A přesně tuhle pasáž jsem tehdy ve 12 prostě vůbec netušil, jak to mám hrát. Tak jsem tu hru pak vypnul, pak jsem ji asi po x letech nahrál znovu a přišel jsem na ten fígl, že jo. A na tomhle je ta hra postavená, že tam jsou prostě takovýhle jakoby puzzle. A znova. Tak co bych ještě k tomu řekl. Jsem říkal, dělal to ty 2 roky, tu hru. Asi skoro celý ty 2 roky dělal jenom tu první pasáž. Nebo první pasáž, ale asi třetinu hry udělal, jak to dělal tím lineárním postupem. Takže potom, když to chtěl zrychlit, tak začal recyklovat nějaký grafické prvky, kreslil si storyboardy, aby to vůbec stihnul dotáhnout, protože mezi tím sehnal distributora, Delphine Software, a mu spotřeboval to dotáhnout do jakoby celkový hry. Tím to vyšlo na tu Atari a Amigu, a pak to postupně portoval na další ty tehdy dostupné systémy, protože bylo dobrý. Dobře, byl kotel. Tak. A přesně tyhle ty scény, co dneska je v moderních hrách, prostě normální a tehdy to vůbec nebylo, že? Tak, já jsem zastřelený. Další. Jo, potom ta hra je, jo. Když jsem četl teďka recenzi na IGN, což je web pověstný s dvěma debenníma recenzema, tak tomu dali 4 z 10. Protože řešili jenom divný ovládání a přitom prostě, jak to bylo revoluční. A i teďka to jsou pěkný prostě ty prostřihy. Tak jsem tady v kleci, tamhle zaru nějakou tady víc nějaký šutry. Já začínám se houpat s tou klecí. To, když jsem hrál zase poprvé, tak jsem na to tam přišel, že to jde rozhoupat. Jo, no. Jo, ta hra nemá žádný tutoriál, žádný návody, jak to dělat. Jo, nemám žádný ukazatel zdraví a tak. A třeba zase, ten týpek nevěděl, programátor, že tam bude mít tohohle jakoby kámoše. Jo, toho napadlo až později, takže to by tam je. To samý ta zbraň, s kterou se inspiroval ve Hvězdných válkách. Má vlastně 3 mody střelby, ten základní, pak si můžu udělat štít. Pak mám ještě úplně maximální nabití a tím ten štít, tím zničím jeho štít. Kámoš mezi tím otevře dveře.
tady máš overkill. A, došlo mi to. Jo, to se děje s to pistolí, jo. O, kde se vzal? To byl nějaký bug. Ty jo. Ha, jo. Dobrý, mám. Pojďte mnou. V té hře nejsou schody. Protože to by nezvládl naanimovat, takže proto použil všude. Jo, tady výhled na to mimozemské město. 2 měsíce. Jo, přesně tohle je ta atmosféra té hry, no. Another World. Tady vám ukážu jenom, kam bych mohl jít. Tady to můžu zničit. A ten týpek si mě všimne. A vlastně, kdybych tam skočil dolů, tak mě hnedka zastřelí, takže musíme tady dolů. Pojedu sám, tak se to pak vrátím. Tady vím, že je hnedka zmrt. Aha. Mě došly střely, jo? Dobře. Podíváme se ještě na to, na kapitánu. Krásný. Takže nesmím pejtovat energii, ta pistole nemá neomezenou střelbu. Tak. Jsem tady zničil nějaké elektrické vedení a tím pádem budu moc projít tam přes tu další pasáž. Jo, jemu už se neotevřou ty dveře. Musí je rozstřílat taky. O, sakra. No. A tady jsem skočil do kanálu, další pasáž hry. A zase, když si představím, jak on to lineárně dělá ten programátor, že ho napadlo, hle, teď budou kanály. A je tady zase úplně jiný styl jako toho gameplay. A na hoře jen pozoruju, jak oni se tam asi spolu baví, mám pocit, že pak odejdou, že to tam jde sledovat. No, to je jedno, nebudem řešit. Tak jdem dál. Tak. To je taky pasáž, než jsem jí tehdy poprvé dohrál, jako. A teď to zvládnu v pohodě, ale... No, nesmí je ten plyn zasáhnout, jinak samozřejmě zemřu. Štěstí se dá posouvat takhle po pixelech. A. Tak. Nic. A já jsem, jak jsem to včera hrál, tak aspoň to je rychlejší trošku. Jo, mám vybitou pistoli, tady si ji nabiju. Vlastně po 15 letech udělal jakoby další remake té hry taky. No už předtím udělal nějaký jakoby build na telefony, na Symbian první byl. Nějaký prostě rebuild toho. Ne, další. Jo, tady po sobě střílej, to vypadá na nějakou spouru nebo něco. Hop. Ah, dobrý. Jdem dál. Takže na telefony dělal remakey pak, když bylo 15 let. Tyhle, to je grafika hustá. Tyhle, jak to je vymakaný. Tyhle, to je právě dobře teďka. Tyjo, tak já nevím, já možná sem dám prostřihy. Tady vám dám prostřih z toho včerejšího gameplaye, kde je vidět prostě ta starší grafika, tady z tý pasáže, si to můžete porovnat, jo, je to mnohem hezčí tady. Prostě. Tak a tohle je zase pasáž, kterou jsem vlastně nevěděl pořádně jak hrát, jo. Já tady to můžu zničit. A tady dál. A tady se to dá dál nějak řešit. Ale já sem vůbec nepůjdu. Protože se musí tady udělat tohle pasáž další. Jo, ona vidí, jak to vymletí od té vody, jo, protože tady je nádrž s vodou. Já bych to zase tady mohl sestřelit, ale to nemůžu teď udělat, protože já musím udělat úplně celou jinou sekvenci předtím. Jo, teď se mi to říká, ale když jsem to zase hrál poprvé, tak než jsem na tohle celý přišel, protože když vlastně já bych to neudělal v tom správném pořadí, tak ta hra mě to dovolí, jdu prostě jinou jako cestou, ale pak už to nemůžu napravit vlastně, já můžu tu hru celou restartovat. Tam byl systém takových jako kódů vždycky do určitý sekvence té mapy, takže když jste chtěli pokračovat, nebyly tam safety, tak jste chtěl zadat ten kód, ale i tam byly speciální kódy pro tu vlastně alternativní větev příběhu, když člověk, jo. Takže to nebylo poznat a nešlo to zachránit, no.
Tak, já musím tady projít celou tohleto sekvencí. A včera jsem tady spoustakrát umřel, takže teďka aspoň jak na to. Tady padají šutry, ty mě zabijou. Musím dát pozor. Bych vám ukázat, jak to na mě spadne, ale radši se posunu dál. Jo, tady jsou tyhle ty potvory. A! Musím proběhnout asi. Samozřejmě tyhle mě taky můžou stáhnout. Ukazovat to nebudu, třeba to mám jenom spadnu. Tady ty sraje se třeli, to je pohra. Tak zmizte. A! Tak jsem vám to ukázal. Říkám, to je horší než Dark Souls, jako tohle. Teďka jsme vypleskli z hry, kde prostě je to prostředí nemilosrdný a tady to bylo úplně stejně, že? Dobrý zvuky. Tak a teď tady je prostě zeď, jo. A je tady musím zničit. Jo, já už to teď vím, protože jsem tu hru hrál, ale kdybych to neudělal, tak vlastně... Teď se sem, až tam vypustím tu vodu, tak se vlastně ona dostane až sem do tohohle bazénu, jo. Já ho tam pak můžu přeplavat. Ale to se dozvíte prostě až za strašnou dobu, jo. Takže když to vlastně neuděláte, pustíte tam třeba tu vodu, tak prostě už můžete restartovat celou hru, no. Jo, to je vidět ten checkpoint, že vlastně... No, tam se dá. Tam něco dole je, ale nemůžu tam skočit. Já samozřejmě nevím, jak se tam dostanu, ale... spojovat nebudu, třeba budu točit pak druhé let's play a... Aha, tohle nejde. Tak a včera, když jsem natáčel, tak jsem tuhle pasáž vůbec neto. Jsem strašně dlouho jí zkoumal, jak ji vlastně udělat, protože jsem si nespomněl, jak se to musí udělat. A tady potřebuji přeskákat, ale tady samozřejmě jsou ty chapadla. A hned mě sejmu. A to jsem včera kolikrát jsem tam chcípnul, pak jsem to zrychloval, to video, no prostě. Špatnénka, no. No a tady je fígl. Že musím tady toho netopíra probudit. Tak. A on se nechá sežrat. Já to tady můžu projít. Ne! Tak znova. Takže tam tu zeď jsem zničil, teď tady vlezu nahoru a můžu zdrhat před vodou. Kolik máme času? Dobrý, dostanu se dál ještě ráno, včera jsem tam furt plašil. Tak. No to. A dračka. No, tady hnedka za... Ne. Další animace. Smrti. Yes. Tak a tím jsem splnil vlastně tuto sekvenci a můžu teďka jít dál. Mrkneme se tady.
Jo, a tady já ho vidím. To je můj kámoš, já ho vidím, jak tady prolejzá. A může se dostat dál. Že to je ten error. Tak to je i v této hře, jo. Všiml jsi si, jo, že jsem se vracel a dostal jsem se vlastně sem. Chytne. Jo, tady jsem na druhé straně toho rozkoku, výborně. Byl za bug? Teď bych měl být po někde jinde přece. Jo. A tady já musím se střelit ten. Počkej, já myslím, že to zabije. No dobrý. Jdeme se podívat. Jestli ho to zachránilo. A zase, kdybych to nesestřelil, tak se ten kámoš nedostane dál. Jo, a už je dál. Tak se ten kámoš nedostane dál a nemůžu pak dál pokračovat. Tamhle bylo vidět, jak sklouzne. Já se jdu podívat ještě dolů. Tak je psy, tyjo. Hop, hop. Jak laníka skáče. Jo, tady to byl nějaký drsný fight potom. Víš? Jo, zase. Ne. Já musím si brát tu zkušku. Ale znovu, no jak nebudu dělat vylomeniny. Půjdu spíš vrchem nejdřív. Já vím, že ho tady musím teda pustit. On běží za mnou. Tak, už trochu vzal a prchnem se tady. No. Tak zkusíme zabitkovat pořádně. No, už si nabíjel, no, že by mě přestřel. Tady si taky pamatuju, jak ho dostat. On střílí takový kuličky. Hele. Jo, taky než jsem na to tehdy přišel. Jdem zachránit tady kámoše. Tak. Jo, ještě jsem chtěl říct jednu historku. V téhle hře. To bylo, jak mi bylo 12, no. A já jsem tu hru měl samozřejmě uložený ve složce C hry. Ve složce C hry. A jmenovala se Another. Prostě Another World. A já vždycky, když jsem formátoval diskety, jo, kde jste si pamatujete tuhle tu činnost, tak jsem vždycky žádal formát A dvojtečka a vždycky, když jsem doformátoval tu disketu, tak mě to tam napsalo formát a not here, jo, čili anglicky, jestli chci naformátovat další disketu. A já jsem myslel, že mi to chce naformátovat prostě disk, jo, protože jsem vpravo, někde v tom v commandru nebo v čem, měl prostě složku a not here a myslel jsem si, že prostě mi to naformátuje disk. Takže jsem nikdy vždycky dával, že ne.
A musel jsem formátovat ty diskety po jedný, protože jsem si myslel, že to prostě takhle dopadne. No. Dobrý, ne? A uděláme tuto tu sekvenci. Pustí, ne? Dobrý. Tady někde ta pasáž? Jo, jasně. A já jsem to tady nějak dal? Tady se to dá nějak zabít. Až. Jdeme to udělat. Aha, ty jsi tady znovu, dobré. Ale dobrý, aspoň jsem udělal checkpoint. Tak. Tady tu pasáž už umíme. Já musím si dát štít. On mě ten štít bude chtít prostřelit tou kuličkou. Já mu zavřu dveře a nazdar. Tady nějaká ta pasáž s tím lustrem. To mě právě zajímá, jestli to je tady už. Jo. Já tady můžu se střelit ten luster. Musím teď. Ten tam je na druhé straně nějakého toho bazénu a kdybych to neudělal, tak ho prostě nemůžu sejmout. No. Tak teď je tady ta bojová pasáž asi. Ale ty štíty nevydrží dlouho, no, takže to není zase tak jednoduchý. Ne, tak já musím... Jo, on mě střelí v té vodě, jo. To si vůbec nepamatuju, ale teď jsem zachráněn, jo. Díky checkpointu. Jo, a teď kdybych tehdy nezničil tu zeď, tak tady nemůžu prostě projít přes ten bazén. A teď jsem zničil. A kolik máme času? Půl hodiny. Hele, tak to ukončíme tady. Tady se totiž musí plavat dolů. A přesně tam, kde jsem chodil po suchu, tak tam je teďka voda a já to tam můžu celý přeplavat. Jo, je to dobře udělaná ta hra. Tak jo, tady to ukončíme. Settings. Jo, dá se přetvaknout do nízké rozlišení rovně. Já už jsem řekl, že to tam zaedituju, tak to tam naedituju. Tak jo, to by bylo všechno. Snad vás to trochu zabavilo, dostal jsem se docela daleko, nebyly tam takový záseky jako předtím. Jak říkám, ta hra je super, jo. Pokud jste ji nikdy nehráli a jste takový hardcore pořadně, tak si to určitě zkuste. Ale pokud ji znáte, tak víte co a jak. Super. No, takže už musím končit, tři šaprty. Řekneš ahoj do kamery? Ahoj. Tak jo, takže... se uvidíme u nějakého dalšího videa, tu bude asi z auta možná, jo, uvidíme. Tak jo, mějte se. Jestli vám to líbilo, dejte like a čau.